Tak čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa na mém kanále. A tentokrát nejsme v bunkru, v krytu, ničem takovým, jsme nad zemí. Aby to nebylo furt jenom o krytech, tak jsme jakoby výzkum jaderného, nevím. Prostě se tady ozařovaly věci různý, asi nejspíš součástky, jako rentgeny se tady dělaly, prostě možná součástek. Jinak jak úplně o té lokalitě nevím, co by to mohlo být, přesně úplně vám nepovím. Ale aspoň vám ukážu, jak to tady vypadá. No, není toho moc, je to tady fakt malý. Hodně probraný. Ale je tady pár ještě hezkých takových detailů, který se dá kouknout. Tak. Tady vidíme skřínku a za ní hnedka dveře do šatny. Se vlastně ještě válí montérky. Tady lékárna ještě skoro plná. Hezká sprcha. Láká k tomu se tam vykoupat. No a jdem do hlavní části. Vo hlavní, no. Tady ještě jedna část. Vám ukážu, teda se pak vrátíme. Ale jdem do té části. Tady se spouštělo na jeřábu do těch kádí prostě něco. Tady vidíte jeřáb pod tím vozejček. No a tady už je samotná jedna z těch dvou místností. Má to tak 4-5 metrů hloubku, i když možná méně, já mám ty odhady strašný. A teďka vám ukážu. Vlastně, že tady ještě jedna místnost, ale do té se nedá dostat, protože jsou tam šoupací dveře, s kterými se prostě nedá hnout. Možná, kdyby tady byl nějaký silák s páčidlem velkým, tak by to šlo. Ale vidíte, že nějaká taková podobná místnost, jako je tam, je i tady. Tam vidíte taky řáb. No. A to je vlastně všechno. Takže tímhle s tím pohledem se s váma zase loučím. Zůstaňte věrný, sdílejte, koukejte, dávejte lajky, odběry. Čau.